Tak čus, já vás vítám u 16. epizody Skyrimu a dneska pokračujeme v hlavní příběhové linii, podíváme se na to, jak porazit toho Alduina a můžeme se hnedka do toho pustit. Tady nahoře je fakt pěkný nebe, vypadá to opravdu hezky teda, jsem si všimnul až potom. Vypadá to luxusně to nebe, to se musí nechat. A já teďka se začínám obávat, že jsem se měl trošku víc na expy, když mi tam drak nabízel, jestli si náhodou nepotřebuju něco vyřídit, tak by i dokonce počkal. No, ale já jsem se do toho hnedka pustil, takže já se obávám, že budu muset potřebovat větší, nebo že budu muset mít vlastně větší level k tomu, abych ho porazil, protože porazit Alduina přece není vůbec jednoduchý a je to jeden z těch nejtěžších boss fightů vůbec ve Skyrimu. No, já jsem právě jenom úroveň 23, takže já doufám, že to bude stačit. A jestli ne... tak prostě... počkat, co... Turn back, traveler. Terror waits within this mist. Many have braved the shadow veil. No tak abych to dopověděl, tak budu muset za kamerou se trošku naexpit, vrátit se o nějaký ten krok zpátky. Počkat, co si záč? To je voják bouřních hávů, ne? To už víme, tak proč bych se na to měl ptát? Co to je za mlhu spíše? Nikdo tu mlhu neprošel? No já nevím, jestli bych tě tam mohl odvíst. Šorovy síně, co to zase je tady to? To je až moc neznámých věcí tady na mě. No jako přivedl mě sem drák, ale že by mě sem přivedl... Že by mě sem přivedla Šorova síň, to fakt nevím. Možná se tak jmenuje ten portál. Quenched was hope I've lost. Hurry, before Alduin your life devours, bring word to Shore's Hall of our hard fate. No tak pojď za mnou, já tě můžu provést tou mlhou, ale nejsem si jistý, jestli tohle to já dokážu. I'll try to hold your hopeful purpose. Quickly before this encompassing God once more snares me in the world eaters. No tak já mám vlastně na to nějaký to kouzlo, který dokáže srazit vítr, ale jestli se mlha počítá jako vítr, to fakt nevím. To pravděpodobně ne. A sakra. To už je on, jo? No, tady je spoustu jiných draků, tak těžko říct, jestli je tohle to skutečně on. Ale pravděpodobně ne, protože to už by tady zase hrála nějaká ta hudba. A bylo by to takový víc... mělo by to prostě větší šťávu. Čekat, jde vůbec za mnou ten voják? Tyve... Teď on za mnou nejde, ten pitomec. Nebo asi se mu utek, nebo já nevím teda. Počkej, kde až je? On se mi ztratil? No, tady jsme se potkali, u tohohle z toho kamene, nebo co to je? Tyve, tak počkat, měl jsem jít pomalu, aby se nestratil, nebo já nevím, tyve, tak... Ježíš Maria, panenko Marie. Tak já to dám načíst znova, no, tak já nevím, jako má jít za mnou, nebo... No on za mnou šel, ale já jsem pak nečet ty dialogy, jakmile se objevil drak. Tak nevím, jestli utek. Já jsem to nečet, pane bože. Když se něco děje, tak já na ty dialogy většinou nekoukám. Protože já si spíš chci všímat toho, co se v té hře odehrává, a ne číst si nějaký kraviny, který mi většinou nic nepřinesou. To svět neviděl. Tak ještě jednou teda, potkáme toho vojáka bouřních hávů, stejný dialog, tohle to můžeme přeskočit. Budeme používat ty stejné odpovědi. Ano, všechno to proklikáme takhle. Tak, pojď za mnou. Ano, teďka za mnou zatím jde, ale já zkusím jít teda pomalu. Nebo on chodí stejně rychle jako já? No, on si tak nějak... No, pojď. Ano, ten samej...
Jo, aha, tak takhle, ten drak ho unesl. A já jsem si říkal, jak to, že najednou zmizel. Já jsem se nedíval za sebe, tak jak jsem to měl vědět, že ho unesl. Já jsem se nekoukal za sebe. Jako já jsem bohužel jenom člověk, který má oči jenom vepředu. Já nejsem žádný kyklop, abych měl jedno vepředu a druhý vzadu. To fakt nejsem. A kdybych byl, tak si toho všimnu hned tím druhým okem. Ale to bohužel nejsem, jo, takže smůla. No ale aspoň, že jsem si to vrátil zpátky. Protože kdybych si to nevrátil, tak bych nad tím přemýšlel asi hodně dlouho. Nebo vlastně chtěl bych vědět, jak se to vlastně stalo. Protože tady to je zrovna něco, co mě zajímá. Že to přece není jen tak, ne? Že někdo takhle bezdůvodně zmizí. No, bezdůvodně, teď už asi ne. Tak, kdo seš zase ty? Cun, jo? Poutníku chmurný, co tě přivádí sem do Sovngardu? Místa odpočinku duší, Shorova daru těm, kdož zesnuli se ctí. Hledám vchod do síně cti, pronásleduji Alduina požírače světů. No shade are you as usual here passes. By what right do you request entry? No jo, tak já jsem drakorozenej, tak můžu všechno. Co to za kra... Tam v kuchyni se ozval nějaký zvuk. No, kočky si asi hrajou. Mohu vstoupit do síně cti teda? Pustíš mě tam? Je, zkouška válečníků. Hele, tyve, já jsem drakorozenej, to ti nestačí. Jasně, takže musíme tě teda... O, ty to umíš čarovat, co? Musíme tě teda porazit v boji, ale tohleto... tohleto je slušnej dvoumetráček, no. On mě nějak oslabil, nebo co, že mě zabil? Cože? Mě to vrátilo až sem, jo? Děláte si cecky ze mě? No tak to ne, to hezky střihneme. To jako, ten cud je tak silný, že mě zabije na 3 rány, nebo co? No, přitom má sekeru, kterou používají draugiři. Bezcenný draugiři, který nic moc nevydrží. Střih. No jasný, já jsem na něj dal odzbrojení a on proti tomu odolává. No, to jsem si mohl myslet. Teda jako, já vždycky, když chci dát odzbrojení, tak poslední dobou to nejde vůbec na nikoho. Prostě, každý je proti tomu odolnej. Tak. Naštěstí na tom meči mám magii. On hnedka začne hořet, což je super. Ale ne, že by mu to nějak extra bralo, no. To je ale... On mě ani nenechá se doléčit, on je úplně strašně rychlej. On ke mně hnedka dojde a máchne mě tou obří sekerou. Tak to nejde, tohleto, to... Jak s tím mám jako bojovat, tady... Hej, ale tohleto musí jít nějak jinak. A co je zase tohleto? Přivolání bouře, co to je? Zkusíme to na něj dát. Uvidíme, co to udělá. Já to ještě neskoušel, nevím. Přivolá to bouři, ale jako jestli mu to něco udělá, bylo by to dobrý. Tak pojď. Ano. Test válečníků a teďka už si vytasí tu špinavou sekeru, kterou si nikdy v životě neumyl. Počkat, co? Já jsem odstranil tu mlhu. Jo, přivolal jsem blesky. Ano, začalo pršet, to je jedna věc, ale... Wow. Teda, jemu to něco bere, ale já si bych se měl zapojit, co? Tyjo, ty blesky jsou dobrý. Nevím teda, jak dlouho to působí. Ale ještě furt se na něj sestírají ty blesky, jo? Paráda. Ještě teďka, když už po mně ani neutočí. Už dost, stačí. Toto trvá takhle dlouho? Tak to v tom případě je to jedno z nejlepších kouzel, jaký jsem za celou tu dobu mohl mít. Tohle to konečně něco pořádného, co?
No díky moc, ale ještě si mi neřekl kudy, nebo jak se do té síně ctí dostanu. Normálně tudy má, jo, po té kostře, nebo jako jak to mám udělat. No tady je zase nějaká dinosauří kostra, nebo co? Ale je několikrát větší než člověk, což už jsem si tak nějak všimnul. No nebo to člověk, to zase není tak úplně vhodný to porovnávat s člověkem, asi spíš s dinosaurem. Ale to je jedno, to máte fuk. Tak, tady někde by se měla nacházet ta síň ctí. A já nevím, kterýma dveřma. Tady ty? Jo, vypadá to, že už je to ono. Je vám jako jenom level 23, jo. Zatímco kdyby to hráli jiní hráči, tak ty už by dávno měli 60. Pokud by hodně plnili vedlejšáky. A nebo možná, že i víc. Ale já doufám, že to bude stačit. Vítej. Fakt? Počkat. Už jsem se lehl, že nemám zapojený mikrofon. No. Tak jo. Máme si tady ještě promluvit s těma postavama. To jsem nečekal. To jsem nečekal, že tady budou i lidi. Jsem myslel, že tady budou jenom draci. Ah, jak si věří. We can blast the mist and bring him to battle. Feldir speaks wisdom. The world eater coward fears you. We must drive away his mist, shouting together, and then unsheath our blades. My disciples still follow the difficult path. The way of the boys. To battle, my friends. The fields echo. Počkat, kam jdete zase? Aha, dobrý, no, tak jako jestli jsem to správně pochopil, tak asi půjdou se mnou, ale nepočítám s tím, že s Alduinem mi někdo pomůže. Jenom já jsem tady drakorozený, tak proč by mi sakra měl někdo pomáhat? Ale bylo by to dobrý, kdyby mi někdo pomohl, to jo, potom žádná. Tak, podíváme se, co vlastně máme dělat. Pomoct sovngarským hrdinům rozptýlit Alduinovu mlhu. Jo, protože já mám vlastně to kouzlo, který nikdo jiný nemá, překvapivě. A tím pádem odstraníme tu mlhu. A mělo by nám to hodně pomoct, protože v té mlze ho jen tak neuvidíme. No dobře. Tak. No, no. Tak, to mám to použít už rovnou tady? Jo. Protože to moje kouzlo, který jsem používal někde na té hoře u Parturnaxe, tak to zároveň odstraní nejenom tu vichřici, ale i tu mlhu tady. No, přivolání bouře. Ale já nevím, jestli to přesně tady to, no zkusíme to. Jo, tak já to nemám nabitý, jo. To si děláte srandu, ne? Počkat, doufám, že to není jedno z těch kouzel, který trvá jeden den, než se to dobije. No podle toho, jak koukám nahoru, tak tam běží takový ty bílý čárky a jakmile to dojde do konce, tak už by to mělo být nabitý. No ale to bude asi chvilku trvat. Tohle by mohlo být ono, kterým zaháníš mlhu a nevlídné počasí. Jo, to bude ono. Jo, aha, já to furt ještě nemám dobitý. No jo, ale tak já potřebuji, až se mi to dobije. Tím pádem to tady střihnu. A nevím, jak dlouho to bude trvat. No, snad ty postavy počkaj, než se mi to dobije. Tak musíme počkat, no. No, tohle to bude na dlouho asi.
Nebo teď už? Teď už to máme. Jo. Už jsem si myslel, že to bude trvat dlouho a já si mezi tím můžu udělat jídlo. A jejda. Zase ten jeho jazyk. Venmulrik. No a co dál? No, on tu mlhu znova přivolal právě. Tak ještě jednou. No, oni to kouzlo mají taky, ale důležitý je, aby jsme to dali všichni najednou vlastně. Aha, no tak jako... Tomu nerozumím. Co teď s tím mám jako dělat, když tu mlhu přivolá hnedka zpátky. Tak ještě chvilku to zkoušet, teď zas vy. Přesně tak. Jo. Už se to blíží. Alduin tady prolétává. A chystá se nás zabít. Tak jdeme na to. Mlhu jsme teda úspěšně odstranili. Oni to kouzlo mají taky. Ale není to tak silný jako to moje. Tak jo. Mám vůbec hodně šípů, já teď vůbec nevím. Mám tady svůj luk, který má magii, akorát si to musím ještě nabít. Trpasličí luk, mám u sebe hodně kamenů duší. Tak. Kolik mám šípů? 52, no to bude stačit. Možná by se hodilo trošku víc, ale to je jedno. Tak a jdeme na to. Alduin. No, ten drak mohl vypadat trošku jinak. Mohl vypadat větší. A i hrozivěji, aby to nevypadalo, že je to moc jednoduchý, ten boss fight. No. To teda koukám, no, jemu to vůbec nic nebere, ty šípy. Možná jenom trošičku, že to ani není moc poznat. Počkat, já už vím, já mám dát drakobíní řev, Ale jenom jsem chtěl nejdřív potestovat ty šípy, jak jsou na něj účinný. Já koukám, že moc ne. A možná, že skoro vůbec. Tak, teďka to musím držet, nebojte, já vím. Jo, trefil jsem se, jo, trefil. Tak jo, zpátky mečema. Ano, teďka už mu to něco bere, ale mě taky teda, a mě hodně. To se dá čekat, ale jsem rád, že proti tomu Alduinovi nebojuju sám a že mi tady aspoň někdo pomáhá. Tak, ale dobrý, to by šlo. To by šlo. Dáme ještě ten řev. To budu se dávat několikrát za sebou. Protože je důležitý, aby tady neprolítával kolem a aby takhle seděl na místě. Ano, kritický zásah. Teda škoda, že já nemám větší level, no, to by to šlo hnedka líp, ale myslím si, že i tak by to nebude dělat moc velký problém. Protože vidíte, že něco málo už ubráno má. Myslím si, že to nebude moc velký problém, zkusíme na něj dát ty blesky. Ale nejsem si jistý, jestli to na ně bude působit, když on bude letět kolem. No, zkusíme to. Tak, přivolání bouře, aby na něj působily ty blesky jako tam na ty. Jo, tak já nemůžu, jo. Teď už. No, taky jo, proč to nejde? Vylej se honem, honem. Jo, konečně. No, tohle to bude asi jeden z těch boss fightů, kde má jako nějaký život. Jako v těch old school hrách, máte tam nějakýho boss fighta, který je docela těžký. A jakmile ho jakože porazíte, tak ty životy se mu načtou a jedete hezky od znova. S tím, že se ten boss ještě víc jakože vylepší a bude těžší ho zabít. Jakože máte první část, kde je jednodušší, druhou část a někdy i třetí, čtvrtou. Záleží na tom, jaká je to hra. Jestli chápete, jak to myslím, určitě jo. Tak takhle přesně to bylo v old school hrách a občas to používají i do těch nových hrách.
Já vím, ve který hře to používají přesně. Resident Evil. Jo. To je Phobos, to je virus a takovýhle věci, no. Takovýhle ty boss fighty. Kde má třeba, kde je nějaká zrůda a místo jedné ruky má... cirkulárku, pokud si dobře pamatuju, já už nevím. Tak, ale už má skoro polovinu, to není vůbec špatný. Na to, že s ním bojuju takovou chvilku zatím. Ale jde o to, že já už nemám ani nějak moc many. No, naštěstí se mi to regeneruje asi o 30% víc než normálně, díky tomu, že já mám... díky tomu, že já mám takovej náhrdelník, který mi to usnadňuje. Tak počkej, drakobíní řev. Teď si sedni. Aha, jo, to zase nejde. No, protože... jako, ty blesky a ten drakobíní řev se počítá za jeden. Já bych rád dal ten řev, ale já ještě nemůžu. No, to je jedno, stejně byl moc daleko. Jako, i tak bych ho zasáhnul, ale musel bych se trefit. Jo, to tady vlastně jde. Tak, se životama je to v pohodě, kdyby náhodou... bych měl hodně málo života, tak akorát můžu dát takhle. A můžu se léčit obouma rukama zároveň, což je super. Pokud se to tady hlídám na klávesnici, já to tam mám odčíslovaný. A kruci, to jsem se netref... A, nebo jo, trefilo to. Mhm. Ačkoliv to letělo někam jinam, ale i tak se to počítá. Tak to jo. Tak pojď. Kritický zásah, mám to už vylepšený. Ja. Počkej, on zvedá hlavu a já ho nemůžu trefovat do hlavy, když ji zvedá. Tak. Teda ale jemu to bere, to se... No, mě zas taky... Jo, tak teď to bylo tak těsný, že mi ty životy nesklouzly úplně na nulu. Ale asi na 2%. Tak. Ještě jednou. Už to bude. Už bude za chvilku po něm. No, ještě kousek. Yes! Alduin poražen! Je opravdu po něm, nestane se nic takového, že se mu obnoví životy? Nebo něco podobného? Oh, on se ještě rozpadne. Wow. To je nátěr tohleto. No, vážení diváci, Alduin byl poražen. They will sing of this battle in Shore's Hall forever. But your fate lies elsewhere. When you have completed your count of days, I may welcome you again with glad friendship and bid you join the blessed feasting. All hail the Dragonborn! Hail her with great praise! Díky moc, Hoši. Bez vás by to asi nebylo to pravý ořechový. Tak tohle jo, to by se měli. Jako porazit Alduina, to je jedním z těch nejodvážnějších kousků tady, ale to přece víme. No, vrátit se mezi živé a co kdybych tam chtěl hned teď? Protože co jiného bych tady asi dělal, když už jsme Alduina porazili a máme úkol splněný. No počkej, já se ještě podívám do tabulky. Zabít Parturnaxe, to nechci. Jo? Tak už tady vlastně máme jenom tohleto. Jo, tak to už mě tam teda můžeš vrátit. A sice nevím teda, jak to provedeš, asi nějakým tím kouzlem. Ale chci se tam vrátit. No. Parturnax, a kdo je tohleto? To je Oda Wink? Ne.
Já už jsem si myslel, že to byl Oda Wing, ten drak, který mě sem zavedl. Nebo vlastně tam dolů. To dobře, no, takže tu už bychom teda měli všecko. Jak vidíte, tak úkol zabít pár turnak se mi zmizel, protože to už vlastně Alduina máme za sebou a tím pádem už to tady nemáme. Kdybych zabil pár turnakse, tak by mi nějakým způsobem pomohli, ale vidíte, že pomoc jsem vůbec nepotřeboval. Jako jo, jednou jsem zafailoval, tam byl střih, to jste si mohli všimnout, ale jenom jednou. Tak, tady jsou draci, ale bohužel mluví cizím jazykem a já jim nerozumím, tak si s nima asi moc nepokecáme. Jo, hele, teďka už tady máme možnost ho oslovit. Zasloužil si to. Měj se hezky, Parturnaxi. A děkuji. Protože bez tebe by to... Bez tebe bych neměl ani ten drakobíní řev. Tak to bychom měli, hoši. Podívejte se na to. Máme tady ještě pár vedlejšáků. Důležitý je, že hlavní příběhovou linii už tady nemáme. Jo, tohle to bylo opravdu všechno. Když se podíváme do tabulky, tak už tady nemáme nic, co by patřilo do hlavní dějové linie a tím pádem už to máme celý dohraný, jak si můžete všimnout. No. Předpokládám, že se objeví v komentářích hodně lidí, kteří se budou... Počkej, co? Oda Wing? On přiletěl? No, až budeš v nouzi, zavolej mě. Jo, děkuji moc. Takže počkat, já si tady vypnu teda ten vedlejšák, ať se mi to neplete na kompasu. No a tím pádem, abych to dopověděl, tak celá hlavní dějová linie už je za náma. Předpokládám, že v komentářích se najde hodně lidí, kteří se budou divit, že jsem Skyrim dohrál takhle rychle. Vlastně 16 epizod, 16 videí jsem natočil ze Skyrimu a už to mám za sebou. Já vím, ale musíte brát v potaz to, že já jsem plnil furt jenom ty hlavní úkoly. Jenom občas jsem plnil třeba něco jiného, členové kruhu, co to ještě bylo, družiníci. Pak tam ještě byl cech zlodějů, takže tam taky nějaký vedlejšáky byly. Ale bylo jich prostě málo. A já jsem plnil hlavní dějovou linii. A tím pádem je to docela krátký, já vím. Pro některý je to i takhle zklamání, že už to máme za sebou a už to vlastně máme takhle dohraný a když plníte hlavní příběhovou linii, tak je to krátký, jak si můžete všimnout. 16 epizod a vlastně já jsem vůbec nečekal, že Skyrim dohraju takhle rychle.
To vůbec ne, vůbec jsem to nečekal, že to budu mít takhle rychle dohraný. Ale jak říkám, no, když plníte hlavní příběhovou linku, tak to krátký docela je. A vedlejšáků je tu hromada. A vlastně bez těch vedlejšáků, ty vedlejšáky to všechno hezky doplňují, ten Skyrim, protože bez těch vedlejších úkolů by to nebylo úplně ono. Nebylo by to tak zábavný, protože se najdou i lidi, kteří řeknou, že vedlejšáky jsou 100% zábavnější než hlavní příběhy. Jako jo, s tím souhlasím, to určitě. Ale jenom některý zase, že jo. Doručit sekeru, tady vidíte bouřní hávy, císařská legie má tenhle ten symbol. Bouřní hávy toho psa. Psa, to nevím, počkat, to je medvěd, nebo... Jo, řekl bych, že to je medvěd. Jo, je to vlastně medvěd, když se podíváme tady na mapu. Tady to vidíme taky, ten znak. No, takže medvěd. Tím pádem máme hlavní příběh za sebou. A nějaký rozbor ke hře. Určitě by vás zajímalo, jestli něco natočím ze Skyrimu, tak... Jakože... V plánu jsem to sice neměl natáčet ty vedlejšáky, protože mi to přijde takový jakože nudný, mi to, není to nudný, to ne, ale přijde mi to nudný to natáčet, protože to není tak kreativní zase. Takže jsem radši plnil hlavní dělovou linku, protože tam se děje spousta věcí a přijde mi to takový víc kreativnější, víc nabitý a podobně, tak proto jsem plnil jenom ty hlavní mise. Ale neříkám, že ze Skyrimu už nic nenatočím, to ne. Přijde ještě Skyrim, ještě nějaký vedlejšáky budou, což si myslím, že pro vás bude to nejlepší, když budu plnit jenom vedlejšáky, tak většina z vás to bude bavit víc než ta hlavní příběhová linie, to určitě. Takže až vlastně přijde nějaká doba, kdy já na svém kanále nebudu mít co natáčet, tak rozjedeme Skyrim s tím, že budeme plnit jenom vedlejšáky, protože v některých ohledech jsou zábavnější než ty hlavní úkoly. A ještě jedna věc, která mi na Skyrimu vadí asi nejvíc, je to, že informace o tom Skyrimu si musíte zjistit na netu. Musíte si zjistit víc jak polovinu informací. Jakmile si to nezjistíte, tak se moc nechytáte. A v tom Skyrimu vám to nikdo vysvětlovat nebude. Nebudou vám tam vysvětlovat, co je zač Alduin. Jako jo, něco málo vám tam řeknou, ale to je fakt jenom málo informací. Neřeknou vám třeba, v čem jsou výhodný bouřní hávy, v čem jsou výhodný legie císařská. Nic to vám tam neřeknou, to si všecko musíte zjistit na netu. Což mi právě vadí, protože takhle nejdou hráčům naproti. A je to takový nepřizpůsobivý. Aspoň takhle to na mě působí teda. Ale to se dá přežít. No a myslím si, že jsem chtěl říct úplně všechno k tomu Skyrimu, co jsem říct chtěl. Tam na mě furt kouká Parturnax. Asi čeká, až odejdu, co? I když on se se mnou dvakrát loučil a stejně jsem zase přišel. Přilítnul teda. Čeple tvrdí, že zasloužíš smrt? Ne, to ne, to ne. To nebudeme dávat. Takže... To je asi všechno, co jsem k tomu Skyrimu chtěl říct. Jako je to... Jako je to dobrý RPGčko, to rozhodně. Je tady spoustu vedlejšáků, který zabaví na několik hodin hraní. A je tady toho vlastně hodně. Takže já jsem s tady tou sérií byl spokojený. Dobře se mi to hrálo, dobře se mi to komentovalo a v některých oblastech to vlastně bylo takový nudný. Třeba v nějaký té lokaci, v nějaký té jeskyni a tak dále, ale to se dalo přežít. Takže to je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Tohle to bylo Elder Scrolls Skyrim. Jako vždycky, děkuju všem za sledování. Všem moc děkuju, pokud jste tuhle sérii sledovali až sem. Tak vám chci moc poděkovat. Takže to je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Jako vždycky, díky moc za sledování. Pokud jste sledovali tuhle sérii až sem,
tak vám chci moc poděkovat a vážím si toho. A je to pro mě až, je to pro mě dokonce i neuvěřitelný, že někdo se chce dívat na Skyrim v mým podání, ačkoliv nejsem žádný fanatik RPGček, preferuju spíše střílečky, FPSka a takovýhle věci. Ale i rád takhle odbočím a zahraju si časem i něco jinačího a tak dále. Takže tohle to by teda bylo ode mě všechno. V popisku videa máte odkaz na facebookovou stránku, kde bych byl moc rád, kdybyste tam dali palec nahoru, pokud se chcete dozvědět nějaký informace, co se na kanál bude chystat dál, tak všecko najdete tam. A nezapomeňte napsat komentář, napište nějaký názor na tu hlavní dějovou linku, napište názor celkově na tuhle tu hru, zhodnoťte tu hru nějak, od toho ty komentáře přece jsou. A nezapomeňte taky dát like, pokud se vám série líbila, a já doufám, že jo. Tohle to teda byla jízda. Nebylo to tak dlouhý, ale i přesto mi přijde, jako kdybych točil nějaký 30. díl. Protože vedlejšáky, že jo. Takže tak, a ještě jsem chtěl říct, že Skyrim ještě určitě někdy natočím. S touhle s tou hrou se neloučíme u mě na kanále, ještě někdy bude. Až nebudu mít co točit, nebo až budu mít zase chuť si to zahrát a natočit to, tak přijdou nějaký ty vedlejšáky a splníme spoustu vedlejších úkolů, jenom prostě nemůžu říct, kdy přesně to bude. Ale určitě se ke Skyrimu někdy vrátíme a zase to někdy rozjedeme. Uvidíme teda, jak to proběhne. Takže vám teda děkuju za sledování, v popisku videa máte ten odkaz, já se s vámi loučím, mějte se a čau.